Z grilování se pomalu, ale jistě stává český národní sport. Však jde také o nejjednodušší a nejpříjemnější způsob úpravy pokrmů. Dalo by se říct, že to zvládne každý, ale tak snadné to samo sebou není. Pojďme se podívat, jak na to jdou odborníci. Přípravu grilovaného filátka ze štiky nám ukáže Jan Havel, šéf kuchař českobudějovické restaurace Zvon. Tak je to jednoduché a rychlé, výsledek stojí za to. Základem jsou sebou čerstvé suroviny. Využijte to, co vám roste na zahrádce a budete spokojení. Použijeme suroviny trhané saláty, máme tu římský salát, ledový salát, salát dupáček, potom máme polníček, rukou, radicchio, která je mírně nahořklá, takže se jí musí dávat méně, a řeřichu čerstvou. Tak natrháme saláty. Dressing uděláme ze selského jogurtu, česneku, citronové šťávy, soli, pepře. To je všechno. Selský jogurt utřeme s jemně nasekanou řeřichou, rozetřeným česnekem, dochutíme solí, pepřem a citronovou šťávou. Pochutnáme. Výborný. Teď si salát zamícháme, dáme dostatečné množství dressingu, aby salát měl chuť. K salátu můžeme dodat čerstvý domácí pečený chléb. A grilovat budeme filátko ze štiky, které si připravíme. Štiku očištěnou od čupin nařízneme od hřbetu a nožem jedeme po kostech tak, abychom je cítili. Odstraníme hlavu a máme filety. Maso si rozdělíme na porce po 200 gramech. Můžeme grilovat ve 2 kouscích. Maso osolíme, opepříme a protože budeme štiku připravovat zde v kuchyni, nebudeme ji připravovat na grilu. Musíme péct na pánu. Domácí špek nepoužijeme a budeme to péct na oleji, takže si ji obalíme v hladké mouce, aby se nám nechytala na páličku. Nejdříve pečeme na straně kůží, pak opatrně obrátíme, aby se nám ryby nepokryly. A protože tam zmiňujeme i domácí špek, tak ho tam přihodíme, aby nám rybu ovolil. Ještě ogrilujeme rozpůlená rajčátka. Nejprve řeznou stranou dolů a potom je otočíme. Rybu i rajčátka položíme na saláty, doplníme jogurtovou omáčkou a podáváme třeba s domácím chlebem. Přejeme vám dobrou chuť.